Na jednání zastupitelstva 23. dubna 2014 prezentoval pan Petr Kostner projekt parku historie firmy Atelier Concept, který díky novým technologiím virtuálně oživí předválečnou zástavbu některých míst faši. Zastupitelům se záměr líbil. Zastupitelé schválili podepsání smluv na akce, na které město Aš získalo peníze z dotací a rovněž strategický plán rozvoje s městem Selb. Diskuze se rozvinula u zprávy o stavu veřejného pořádku, kdy z hlášení policie České republiky vyplynulo, že kriminálních činů v územním obvodu města Aš ubývá. Na úplný závěr vystoupil pan zastupitel Koubek, který vyjádřil nespokojenost s reportáží televize mvtv.cz ohledně napadení učitele na hlavní ulici, která podle něj finančně poškozuje oddíl bojových umění Jiskra Aš. Dokonce vznesl připomínku v tom smyslu, že reportáž mohla být dělána na zakázku. Starosta k příspěvku řekl, že internetová televize není financována městem Aš. Město si stejně jako další města a subjekty formou objednávky nechává dělat některé označené spoty. Zmiňovaná reportáž rozhodně nebyla objednána městem. Přítomné vedení televize se ohradilo proti invektivám o reportáži na zakázku a stručně vysvětlilo okolnosti vzniku reportáže o politováníhodné události.